červená, Peti Urbana, 51, Dieselgate, Pavla Urbana, sorry, s Otakarem Savkou. Je tam protažený nádherný dlouhý divácký bod. Takže borci mě vautě asi slyšeli nebo přijeli vyloženě s touhle náladou. A Dominika Slováčka, já doufám, že ta dohrávka se chvíli ukážou, než přijedou to přítíkové škodárny. Za žeton ke stánek najděte stánek, koupte před knihu Petra Půlíka, celého závodníka. A hlavně, když už podpoří takovýto závod, tím, že určitě tato celá rally a celý tenhle projekt knihou a celkovou podporou a je brána i právě na nás. S knihou a celkovou podporou a je brána. Já bych se chtěl někdy narodit jako Funko, vážně všechno. Významný český motokárista. Takže to jsou věci, které nemůže člověk normální vědět. Tady se nám tady z toho trošku...